Všechny, mé jméno je Sparky, a.k.a. Sparkyho videa a po delší době vás vítám. Ano, po delší době říkám to teďkom fakt furt, ale po delší době vás vítám u nového videa. Jak to říci, ani nevím, jestli točím, protože mi tady nic nebliká. Točím, takže se s plnou chutí můžeme pustit do toho. Jestli si mohli všimnout, budeme se bavit o kamarádech a kamarádech. Snad chápete, co myslím tím kamarádi. Teď se o tom budeme trochu bavit. Těma kamarádama myslím ty lidi, nebo jinak to ještě řeknu. Já jsem si strašně myslel, že mám kolem sebe strašně moc přátel, že mě všichni pomáhají, já jim naopak pomáhám taky. A ne. Vážně, nenadarmo se říká, že v nouzi poznáš přítele. Bohužel je to tak. Strašně jsem si myslel, jak si všem budeme pomáhat a naopak pak mi došlo, že vlastně všichni využívali mých služeb. Ani vlastně se nepostavili za mě, když šel do tuhýho, radši by utekli. Když jsem začal točit videa, tak naopak, ne aby se mě zastáli, když se mi ostatní smáli, oni se přidali k tím, co se mi smáli a strašně si to užívali a najednou mi jim bylo jedno, jestli jsme spolu něco prožili nebo jestli jsme si pomáhali. Najednou jsem já byl ten nejhorší a oni vlastně byli radši s nima, než aby se postavili za mě a bylo to hnusný od těch lidí a je to hnusný od všech, když také někdo něco takového udělá. Takže vážně, pokud na takovýhle lidi narazíte, tak pryč od nich, vážně vůbec nestojí za to je nějak přemlouvat nebo se s nima dál kamarádi, protože to vůbec za to nestojí. Vážně, pokud vás člověk dokáže jako strašně pomlouvat a za zádama a pak před váma dělat, že jsou kamarádi, tak co to je? To není vůbec normální, jako a o takovýhle lidi fakt pryč. A ani se o takovýhle lidech nechci vůbec bavit, jo. Protože akorát by mě to naštvalo, protože takovýhle lidi jsou prostě hrozný a vůbec nechápu, proč to dělají. Takže falešní kamarádi patří pryč. Vůbec konec, hnus. A je to podlý od nich. Tak, ale teď se budeme bavit o těch kamarádech normálních. Ty kamarádi normální, to je prostě něco neskutečného. Když se vám cokoliv podělá doma, ve škole, tak oni vám neřeknou, ježi, ty máš 5, co si zač? Ne, to jsou ty kamarádi, kteří při vás stojí furt. Ne proto, jak se učíte, ale proto, jaký jste. Takže to je právě to superový na kamarádech, máte s nima společné zážitky, jsou vlastně skoro jako vy. A právě ty společné zážitky, akce, já nevím, různě prostě kecání s nima, je to superový a oni vám vždycky ve všem pomůžou a je to dobrý a určitě každý, kdo z vás má normálního kamaráda, který není ten typ, který vás pomůže za zádama, tak víte, o čem mluvím. Prostě máte strašně plno zážitků s nima a bavíte se s nima furt, je taková nerozlučná 2, 3, 4, 5, prostě nevím, kolik vás v té partě třeba je, ale je to superový a schválně napište mi do komentářů vaši nejlepší nebo váš nejlepší zážitek s kamarádama, ať už z prázdnin, nebo z normálního všedního dne, je to jedno, prostě napište to, schválně se podělte, určitě by mě to zajímalo. Já tady ani nic říkat nebudu, protože většinou to se vůbec nehodí na YouTube, to jsou věci, které sem nepatří, ale máme hrozně moc společných zážitků a myslím si, že strašně si to vážím, že takový lidi jsou a ty naopak, nejsou jako ti druzí, ale ty kamarádi, ty praví, se za mě postavili. Ty se mi nesmějou jako ostatní kvůli tomu, co dělám. Ať jde do tuhýho, tak se za mě postaví a pomůžou mi. A to se mi na prvých, anebo i normálních kamarádech se mi prostě líbí. Ta podpora, vzájemná komunikace a vzájemná podpora, už se říká, vzájemná pomoc. Je to něco superovýho, nejlepšího a pro vás život důležitý. Protože pokud nemáte kamarády, to je jako kdybyste nebyli. Vážně, to je prostě hrozný. A věřte mi, že díky tomu je ta škola jednodušší, máte si tam s ním pokecat, že jo, se spolužákama. Díky tomu pak po škole je ten čas lepší, prostě máte si s kým užít srandu. A nevím, jak dá se o tom povídat, prostě když to shrnu všechno dohromady, tak ty falešní lidi, ty falešní kamarádi, to je největší peklo. A myslím si, že každý na ně narazí. Opravdu každý. A díky té nouzi poznáte, koho se držet, s kým se bavit dál a koho mít rád. Nebo ráda. Tak protože takový lidi, kteří se vás postaví, ty stojí za to a věřte, že vás jen tak neopustí. Berte to na vědomí, dávejte si pozor a mějte se rádi a dělejte děti. Dobře? Ne. Tak jo, to by pro dnešek stačilo, doufám, že se vám to líbilo, pokud se mnou souhlasíte, jako vždy palec nahoru, subscribe. Založil jsem si Instagram, takže bude v popisku, takže když tak můžete koukat na fotky z normálního dění a určitě nezapomeňte napsat ty zážitky do komentářů
Takže mějte se hezky, adios, čabos, come on a už říkám kraviny. Čau.